Takže toto je Vítek Schlesinger, jak jsem říkal, největší odborník na výživu z Zlína, co znám. Takže Víťo, mám před sebou ten úkol 3 měsíce. Je to reálné? Zvládnu to? Samozřejmě reálný to je. Ty záleží na tom, aby ty si v hlavě uspořádal vůbec, že to chceš trvalé na pořád. To je strašně důležitý. Hned na začátku si stanovit ty cíle, že ano, za 3 měsíce chci zhubnout, ale nebude to forma diety, což už jsme se bavili, ale bude to trvalé na pořád. Samozřejmě reálný to je, ale trošku za větší cenu. Ty to zvládneš. Jasné. Dobře. A teda, když si vezmu jakoby ten jídelníček, co mě tam čeká za změny oproti tomu běžnému standardu? Rozhodně to nečekej, že řeknu tohle nesmíš, tohle musíš. Okay. Ano, my chceme, bavili jsme se trošku, že pojedeme striktněji, to víme. Každopádně prvně spolu uděláme určitý metabolický typ. Já si ještě o tobě potřebuji zjistit, i když tě znám nějakou dobu, tak zjistit více věcí. To znamená, jaký jsi měl, jestli jsi měl nějaké zranění, jaká jsi krevní skupina, to se taky může zohlednit, jak jsi na tom s určitým trávením, tak aby jsme opravdu věděli, případně které potraviny, na co jsi třeba alergický a tak dále, co úplně vyřadit nebo co částečně vyřadit a jak to kombinovat. Takže první bych udělal tohle a na základě toho budeme pomale zařazovat nebo rychleji u tebe zařazovat určitý potraviny, určitý kombinace potravin, tak aby to bylo úplně skvělý. To ze začátku. Určitě ze začátku, ty sice už zmínil, že jsi začal první týden, 2. No tak decentně. Decentně. Každopádně udělal bych detoxikaci. Co to znamená? Já vím tvůj životní styl, viděl jsem tvůj jídelníček, který byl hroznej, to si řekněme na rovinu. Budeš jasně překyselený typ. Jo, budeš překyselený. S tvým stresem a zatížením v práci pálí tě žáha. To jasně ukazuje jenom to, že jsi překyselený. Překyselení lidí, většinou je to ze stresu, když jím nadměrnou konzumací masa, piju alkohol, jím bílý pečivo. Jo, většinu věcí, a těch věcí samozřejmě víc, sladkosti a tak dále. Něco z toho už jsem trošku omezil, jo, s tím pečivem, to mám nějak štupené jakoby z internetu, že pečiva míň, jo, takže pomaličku jsem dával něco stranou, ale pak jsem zjistil, že nějak, že to asi za ty 3 měsíce takhle nepůjde. Jednoduše, jak jsem si představoval na začátku. Ano. A proto bych v té první fázi šel pomalej, trošku bych změnil ty jídla na základě teda i nějakého toho testu, který si uděláme, a zároveň dal do toho detoxikaci, ať jdou ty kyseliny zkrátka z těla pryč, potom se líp hubne. Ty se budeš mnohem rychleji cítit líp, budeš mít víc energie a tím pádem všechno, ten sled bude úplně dokonalý. Určitě po měsíci tě nemine s tím tvým cílem pohyb, to znamená, zařadíme do toho asi za 3 týdny bych to asi tak viděl zhruba pohyb, to znamená jak aerobní, kde budeš hubnout, tak posilovací a tohle nějakým způsobem skloubíme, aby to bylo, aby jsme se přiblížili tomu pekáči buchet. Jasné. Takže v podstatě mě čekají totální změna jídelníčku. Rozhodně. Čeká mě, to bude velice zajímavé, na to se teda těším i netěším. Druhá věc bude víc pohybu. Jo, pro mě připadá v úvahu plavání, fitko, možná mám pejska, jo, takže nějaké další procházky nebo nějaké malé běhání. Jo, bude to stačit takhle? Je to dost? Nebo ještě něco přidáme? Já si myslím, že to bude stačit. Je tam aerobní pohyb, je tam plavání, je tam fitko, každopádně je velice důležitý, spočítáme si spolu tepové frekvence, jak budeš jíst před tím zatížením, nebo potom plavání, po plavání, to je taky dost důležitý. To bych asi nechal až za ty 2-3 týdny, ať to tvoje tělo z začátku si zvykne na nějakou změnu potravy, protože dostane trošku pecku, chceme to udělat rychleji, ať ta změna je naprosto k tomu pohybu úplně už připravená. A tělo ať projde detoxem. OK, tak to je naprosto super, moc se těším. A v příštím videu bych tě teda poprosil, jestli bychom spolu mohli zajít někam do obchodu, do nějakého supermarketu a že bys mi řekl teda, co konkrétně bych měl já podle toho, jak na tom budu po těch testech, jo, jaké potraviny bych měl, neměl, kdy, co a jak, jo, trošičku, ať víme, co nakupovat, protože v těch regálech je 1000 věcí a člověk přesně neví, jakoby, co je to správný. Jo, mám nasledované z televize, jo, že se mám dívat, číst si etikety, to všechno dělám, ale přeci jenom určitě v tom bude spousta vychytávek, které už se jakoby, tak běžně neví, jo, takže budu se moc těšit na
nakupování s Vítkem Schlessingerem. Díky moc. Já se těším taky. Super.